Fantasmagoria. Ahoj, zdravím všechny naše fanoušky. Dneska bych vám chtěl představit takový speciální obrázek. Jmenuje se Uši a koule. Nechápete proč? No, někdo řekne, je to super, a někdo řekne, hele, má to fakt uši a koule. Je to sice netradiční, ale každý to máme jinak. Obrázek vznikl na žádost klienta, který přišel s dotazem, jestli bych něco takového uměl nakreslit. Jsem pro každou špatnost, takže jsem řekl ano. Jak můžete vidět, tak celý obrázek vznikal kresbou fixy během jednoho večera. Jestli se vám naše tvorba líbí, tak můžete lajkovat, něco hezkého nám napsat pod video nebo sdílet, no a také se můžete těšit na určitě něco nového a originálního od nás. Tak se mějte hezky, ahoj!